úsměv, i když se stílí, já ti ho vrátím za malou chvíli, dám ho kolovat neznámým lidem. Vždyť on zase přijde, odrazíš nohu a potom padáš pár kroků opodál na vlastní záda, na vlastní záda. Rozpívala jsem se asi půl hodiny a stejně to bylo úplně. Ale perfektně. Schovávám se sem v černém a držím žalobu. Martin Chobo, dobré ráno vám želáme. Ahoj. Evi, jak toto bylo, že zlé, tak si nevím představit, jaké bylo to je, když se cítíš. Ale máme ještě druhou šanci. Bylo to skvělé, bylo to výborné, však si neviděla, jako jsme si všetci začali poťukávat, potleskávat a tak dále. Ale ona to viděla a počula. Ještě na závěr dáme všetko alebo nič, že? A u vás se tomu říká Loďka Papírová, prýte na Slovensku, že to je známější pod názvem Loďka Papírová. Tak, budeme se na to velmi těšit. Vítáme tě tu u nás, dobré ráno, přinesla si nám novinku. Ano, ano, je to Boomerang a je to písnička, kterou jsme vypustili teďka jako single na polský, český trh v obou jazycích, tak jsem se trošku musela soustředit na ten jazyk teda. Videoklip je jen jeden. Videoklip je jenom jeden a je to trošku archivní videoklip a koukáme se na těch 10 let a na trošku záběru i z dětství a z té mojej cesty 10 let na pódiu. Ty zpěváš této písni o to, to jsi ty? Ano. Jej, koliko jsi tam mala rokov, prosím tě, myslím tom klaviriku? Myslím si, že tak třeba 8. 7-8 rokov. No. Maroš, odborník. Přesně, ten důvod, proč jsem se rovnáte. A tuto si ještě jaké malé bábetko. Je, to je absolutně úžasné. Ty spíš v této písni o tom Boomerang, čo aj napovedá názov písně, že se nám všetko v životě vrátí, aj to dobré, aj to zlé. Pociťuješ to naozaj takto vo svojom životě? Máš pocit, že se ti věci vracají? Určitě, a to je téma. Já jsem hledala něco, co není vztahovkové, jako od písniček o lásce hodně, a já jsem hledala vložně něco, co popisuje můj život, a teďka je to přesně to, že se snažím takhle žít, že se snažím posílat prostě dobrou energii ze sebe, aby se nám ta dobrá vrátila. Když se prostě chováme špatně a jsme zlí lidi, tak si myslím, že nám to taky neprojde. Že nám to chvíli může procházet, ale ono se to fakt vrátí. Třeba úplně z jiného směru, ale jako věřím na to. Je to pozadí taková karmická písnička. No a když hovoríme o té karme a hovoríš o tom, že snažíš se teraz správat tak, aby se ti vrátilo to dobré, vrátilo se ti už něco v životě? Čo si buď dobré, alebo zle vyvědla? Právě se mi vrátilo dobré, a to na právě koncertě narozeninovým 10 let na scéně, který je tam taky zabraný. Ty záběry z koncertu jsou právě z toho. A to je
já jsem tak nějak předtím zůstala sama a musela jsem se s tím poradit, takže jsem se strašně moc naučila. Byla taková nejlepší pětiměsíční škola ekonomie, managementu, produkce a všeho kolem, že jsme se museli tak nějak poradit sami s tím, aby se to uskutečnilo. Takže to byl velký zážitek. Ale i ty špatné věci se mi vracejí. Jako. Já mám štěstí v těch velkých věcech, mám super rodinu, super kluka, super to je všechno. Martin, je to u nás. Ale že dnes přišel jako za hudobníka. Jo, my to musíme rozdělovat, ono to je pak těžký, že? No ale to je ťažké, lebo však vy jste normálně partneri. Dobré, teraz jste doprevádza na gitare, ale... No a večer jdeš na pokoj a je tam taky, no. Je to dobré. A nemáte už ponorku, Martin? Znělo to tak presvedčivo teraz. Len tak zakýl to svojou hrybou, že či už nemáte ponorku, že však stále si s tou Evou. Nie. Ideme sa milovať, nie trénovať. Maroš to hneď okorenil, takto z rána. Tešíme sa. Evi, akých bolo tých uplynulých 10 rokov? Teraz už si v ďalšej dekáde. My veríme, že mimoriadne úspešné, ale predsa len ty si prežila niečo, po čom ostatní môžu len snívať. Čo, ja som dokonca tou písničkou, nebo tým, že na podzim vydávame aj dokument o tom desetiletí, tak pro mňa... Možná někteří slaví 20, 30 let na hudebním pódiu, to zní jako super, 10 let není až tak, jako, že se z toho počuráš, ale je to jako pro mě to strašně důležité, protože já jsem v tom uzavřela své dětství, já jsem vyrůstala ve světě dospělých a je mi 23, slavím 10 let na pódiu a to je pro mě to důležité, že celá maturita, střední škola, koncovka, základky byla vlastně v hudebním světě. Dobře, nemáš ty pocit, že jsi o něco vo svém životě přišla? Tím, že jsi začala tak skoro, lebo přece jen o 13 rokov vtedy je bujara puberta. Maroš ví, o čem rozprávám, však deťurence, nie? V takom věku. Ale já jsem začínal v 6, takže ještě. No, my to máme podobné, Zeliško. A toto je to, že či takéto ľudia nemajú pocit, že o niečo som prišla, o niečo, čo majú moji kamaráti, moji vrstovníci. Vieš, čo je rozdiel? Prídeš síce trošku o detstvo, ale hráš sa celý život. To je pekné pri herectve. A ako je to u teba, Evi? Je to fakt podobné. Ja, když som o něco přišla, tak vlastne nevím o co, takže to je taky dobré. Ale ja nemám pocit, že by mi někdo vzal to dětství. Ja som ho měla jenom prostě jiné. A jsem za to vděčná, že dneska, když nad tím přemýšlím na plusy, minusy, tak kdyby to bylo jako hodně v minusu, tak s tím po těch 10 letech skončím, ale dám něco, kde mě to bude činit šťastnou. A navrhujem teraz jednu věc, aby jsme si dali takovou drobnou přestávku a trošku si vydýchli a pojďme si rozobrať ty plusy, ale aj minusy. Už o malou chvíli u nás v Teleráne s Evou Farnou. Dobré ráno. Dobré ráno. Krásne dobré ráno vám dobré želáme ráno. A my ho teda dobre máme, pretože tu máme Evičku Farnu. Ahoj, Evi. Pozdraví tvoj oddaný fanúšik Maroš Kramár. Máš to veľkého fanúšika. A my ju milujeme tiež a aj naši televízni diváci. Evi, pred malou chvíľou sme sa rozprávali o tom, že ty si oslavila 10. výročie na scéne. Začala si v 13 rokoch. Rozprávali sme sa o tom, že to detstvo alebo tá puberta bola taká, že dosť si vystupovala, mala si toho veľa, že možno bola iná ako tá puberta ostatných detí v bežnom ich živote. Rozprávali sme, že plusy a mínusy. Keď to tak sledujeme v zahraničí, tie hviezdy, ktoré začínali pomerne skoro, tak sa dostali do všelijakých problémov. Niektorí začali brať drogy a tak ďalej. Mnohí sa z toho nevyhrabali do dnešného dňa. Napríklad herec zo Sám doma, hej? Ako vyzerá Macaulay Culkin, mám pocit. Kto teba držal nohami na zemi? Ja si myslím, že tá svetová sláva je ešte úplne niečo iného, že nemôžete nikam ujeť na dovolenou. Ale počkaj, ty... Dobre, ale ty si známa v Českej republike, Polsko. Na Slovensku, v Polsku, že to je veľký trh. Je to krásne, ale myslím si, že strašne dôležité je domácí zázemí, co máte doma. Jsem měla nádhernou rodinu, rodiče, kteří byli spolu, drželi mi palce. Vždycky jsem se vrátila do jednoho domu, tam byla prostě mamka, tam byl taťka, tam byla podpora, tam bylo bezpečí. A myslím, že takové věci jsou strašně důležité, když jste v tom světě, jako tady se dějou různé věci, tak je důležité se vrátit a vědět kam a kam patříte a vlastně kdo jste. A pořád se držet nějakých základních jako směrovek. Já jsem věřící, byla jsem vychovaná, jakože 10 přikázání docela jako cool. A vlastně jako nekrást a nepodvádět a vážit si rodičů a podobný základní principy života jsou takové, kterých si opravdu máme držet. Evi, neberieš jméno Boží nadarmo? Ne, fakt ne. Vážně? Fakt ne, nejsem dobrá, keď si naštla to, tak čo? Do kelu, do kapusty. No, nepovedz teraz, prosím, ale tě slova, které používáte u vás, lebo. Ale jasné. To se nestane, ale myslím si, že je prostě důležité se chovat fair a on to jak ten bumerang se vám prostě vrátí, doufám v to. A dobré, povedala si, že ty plusy, teda je to rodina,
možno jo, známy, určite. Priateľ, určite. Skvelý, ktorý výborne hrá mimochodom na tej gitare. A vypadá ako Slash. Daj nám aj nejaký mínus teda toho. Predsa len za tých 10 rokov a od 13 musela si zažiť aj niečo, čo ťa možno trápilo, čo nebolo také veľmi pozitívne. Tak jako súkromie vám vezmou trošku. Mm. Trochu takovou tu úplnou svobodu v tom, že můžete dělat každou blbost a nenesete občas následky, že vám to projde. Tady jako vám to moc neprojde. No. Ty nemůžeš jít dvakrát v rovnakom tričku někam však, že tak jako to už mám asi po čtvrté, ale jakože černák to nikdo nevšiml. To si nemala povedat nahlas, zajtra se bude o tebe písat. Bude to zlé, ale jako já si na to nějak jako já to snesu. Kašlaš na to. Fakt? Já to nějak, já jsem si tu psychiku vytrhla, to snesu. To je takový, je to sú takový blbý problém, si myslím, ale... A samozrejme, veď sa hovorí, že keď nejde o život, nejde o nič. Určite jedným z tých plusov sú tvoji fanúšikovia, ktorí za tebou stoja a ťa milujú. A fanúšikov máš aj tu na Slovensku a mnohí sa ťa pýtali nejaké otázky. Tak, Zuzka vybrala pár, na ktoré by si mohla svojim fanúšikom odpovedať, takže poďme na ne, Zuzi. Áno, divačka Evička sa pýta, a ako aké sú diváci v porovnaní slovenskí, v porovnaní s českými a polskými? Tak to je téma na knížku asi tak zhruba, ale... Až také rozdíly se tam, prosím. Liší se to, liší se to hodně. Ale už v podstatě Morava je jiná než publikum v Praze a to se liší. Kde pociťuješ takovou největší fanušikovskou základňu? Doma. Doma, ale jinak opravdu kam se vyjede, tak tam v podstatě ty první řady furt jsou ty stejní fanoušci, kteří přijíždí na ty koncerty, přesně. Ale je to, já mám ráda tu různorodost, že občas přijdete na český festival menší, pak přijdete do Polska, je to obrovský a můžete to měnit, to je velký plus, to je super. Dobré, pojďme na další. A divačku Máriu zase zaujímá, ako budeš dovolenkovat? No nebudu letos. Nebudu letos, vůbec? Ale není moc prostor. Ani 2-3 dny si nenajdeš na to, aby si vyšla. Možná dva dny si najdu někam prostě k jezeru, se odjede někam blízko, ale nějaké jako dlouhé dovolené. Já jsem byla v říjnu na velkém roadtripu v Americe a myslím si, že mi to stačí na hodně dlouho, takže to bylo úžasné. V dobrom ale. Jo, keď hovoríš, že ti stačí na dlho, tak v dobrom. Ne, bolo to máme ešte ďalšie otázky? Áno, a ešte ľudsku by zaujímalo, ako znášaš to, keď Búvar stále rieši tvoju váhu? Tak když jsme u těch mínusů ještě teda, tak to je další věc. Ale já beru to, že když je člověk nějakým způsobem populární nebo má to štěstí, že může dělat muziku i mimo svoji koupelnu, tak to prostě má i nějakou daň. A jestli jako je tématem dne, že mám 5 kg víc, tak na všem gratuluju problému. Asi se máme hodně dobře, takže bych to nějak jako nehrotila. Beru to jako prostě mínus, aby byl nějaký balance v tom všem. Dobrá, ale člověk musí trošku tak nějak vnútorně vyrást, aby se věděl ponad tyto věci povznést. Lebo viem si predstaviť, a tu mi dajú zapravdu zrejme všetci, ako tu sme, lebo už sa nás dotkli takéto veci, keď o nás niekto niečo vypisuje. Potom sú takí špeciálni fanúšikovia, voláme ich, že hejteri, ktorí k tomu ešte prikladajú a všeličo popíšu, teda sú skrytí za anonymitu toho internetu, Facebooku a podobných záležitostí. Sú ale chvíle, keď to dobre nepadne, keď ten človek padne, sa cíti padne. Taký, že, jo. A povie si, že aj ja na to proste kašlem zvysoka, však toto už je, ako už je toho moc. Ty jsi bola aj ty v takých tých. My jsme letos s kapelou absolvovali takový závod Vltava Run a běželi jsme 360 km ve 12 lidech v podstatě kolem Vltavy až do Prahy. Uběhli jsme každý 30 km a pro mě to bylo třeba něco neuvěřitelného, protože já a běhání je úplně jako abstrakce 3 měsíce zpátky. Měli jsme spoustu tréninku, dali jsme to a někde v bulváru napsali, že jsem jako velice radu z toho, že jsem někde odsápala 2 kilometry prostě. Tak v momentě, kdy fakt dáte těch 30 a je to pro vás jako vlastně nějaké životní meta, tak si řeknete, víte, co běž někam. No. ale co se dá prostě dělat? Jako mám se soudit kvůli tomu, nebo prostě... To nemá asi smysl, ne? Vy poznáte jako... někoho, komu by se podarilo takýmto způsobem vyhrát nad Bulvárom, Mároš? No, niektorí vyhrali už niečo, ale ten právny systém u nás aj v Čechách je tak slabúčky a tak nevymožiteľný. A strašne dlho to trvá, to je ako Eva spomínala, úplne... beh na dlhé tráte. Oni s tým počítajú, všade vonku máš bulvár, ktorý má budget na to, že napíšu aj blbosť a vedia s tým, že to prehrajú človeka, a idú tam veľké peniaze. U nás ten bulvár s tým nepočíta, lebo vedia, že sa nikto nesúdi, lebo by sa súdil 5-6 rokov a medzi tým ti zničia život, lebo na teba nasadia. Oni majú na to peniaze, nasadia na teba 5 fotografov. Ťa budú ničiť vlastne, likvidovať. Budú ťa potom neustále sledovať.
Máš také skúsenosti? Tu vlastne hrozne, som sa úplne dostať do depky. Ale je to pravda. Ale to treba pozrieť a hlavne nečítať to, čo býva pod článkom na internete, lebo to píšu vlastne tí najväčší chudáci na svete, ktorí... Ale vážne, ale to sú psychológie vo vysvetli. To sú ľudia, ktorí nič neprežili, nemajú svoj vlastný život. Oni sú utrápení a oni sú tak frustrovaní, alebo po slovensky, že oni nič iné nerobia, len číhajú na to, aby sa mohli vyjadriť, lebo inak vyjdú na ulicu, nikto ich nepočúva. Oni nič neprežili, oni sú najväčší chudáci. Uj, teraz to dostanem, hejteri, pozdravujem vás. Musíme ale povedať, že teraz sme sa rozprávali o tých, ktorí tam riešia tie hejty, pretože ak ti teraz niekto písal, ako skvele vyzeráš a ty naozaj dobre vyzeráš, tak nie, že si z toho po tomto tvojom výstupe zoberie to najhoršie. Fantasticky vyzeráš a vykašli sa na hetero, to sú chudáci. Tak ale to bolo. Musím vyštíhnuť teďka z Markízeve, musí to naozaj ľúto, lebo oni žijú strašný život a snažia sa ho pokaziť aj nám, ale my si to nesmieme dať pokaziť, lebo my žijeme krásny život a my by sme mali byť vzory pre tých, ktorí niečo chcú dosiahnuť a aby sa snažili dotiahnuť tam, kde si ty napríklad a že si to detstvo mala ťažké, lebo tá tvoja robota nie je ľahká, to by si mali uvedomiť hlavne. U nás sa závidia len peniaze, ale tú robotu za tým nikto nevidí. To je pravda. Ja som tiež raz urobil pre dobročinnosť strašne veľa a potom napísali, že som si plnil svoj vlastný sen a že za peniaze, ktoré sa zbierali na deti, som lietal niekde. Ale to je úplná blbosť, lebo to si aj, bohužiaľ, aj tí novinári robia veľa krát zle, lebo potom chcú od nás vyjadrenie aj k politike alebo k niečomu a tí ľudia čítajú, však o hentom písali toto, také škaredé veci a teraz toto mám brať vážne. To sú spojené nádoby. A tie plusy a minusy, ver mi, že sa ti vráti všetko to dobre, čo si v živote urobila. Mároš je perfektný. Jeho by sme mali volávať stále. Ty by si si ho možno mala sem tam tak požičať. Viete, čo je fantastické? Ja som dnes išiel sem na motorke, aby som sa vôbec zobudil, lebo tu niečo pekné ideme rozprávať, a tiež dobročinnosť, ale úžasné, som netušil, že budem súkromný koncert. Evi Farnej. No, a vidíš, a vracia sa mi to v živote. A hlavne, to pokiaľ by si išiel autom, tak by si ho zmeškal pri týchto zápchách v Bratislave. Eviško, ďakujeme ti veľmi pekne. Zachovaj si ten správny názor, ktorý máš, zachovaj si ten pozitivizmus, ktorý máš v sebe a ak si naozaj hovorila o tom, že to bolo zlé, to prvé vystúpenie, tak skús, dáme ti šancu ešte o malú chvíľu. Ešte chvíľku vydrž, ešte môžeme takto pokojne aj posedieť. Ja teraz rozmýšľam, že lebo vznikla tu taká dobrá atmosféra, ako si sadnúť, aby sme sa Eve neposadili. Ja zostanem pri Evičke. Vieš, že mohli by sme a ty uzatvoríš kruh. Takto by sme to nejak mohli urobiť, aby to bolo celé slušné. Maruš, si sa rozprával o tom, že proste ľudia z médií môžu byť. Tak si to nenechajte újsť, prajeme vám krásny deň. A teraz už Eva Farna. Poďte, nech sa páči. Říct, měl si věc, teď to vím, buď všechno nebo nic, teď vidím rúd a víc, hrát si s osudem, když někdy lžou i čáry v dlani dál, už si nebudem řeky prout dávno víš, ten už zpátky nevrátíš, loďka papírová v proudu zas a znova řídím se peří za novou nadějí, cítím pohled v zádech, poslední výdech, nádech, i to má rub a líc, chtít všechno nebo nic, všetko alebo nič. Víc, až teď to vím, všechno nebo nic, teď vidím rup a líc, hrát si s osudem, když někdo